Naše paměť funguje velmi dobře na obrázky. Prim hrají obrázky. My si myslíme, že když si budeme ukládat nějaké slovíčko, které nám nic neříkají, nic neříkající slovíčko, například, a nám příklad krátký, slovíčko třeba dlaň, anglicky se řekne palm. Jsou lidé, kterým to nejde, to učení těch slovíček, a kteří dělají to, jestli to pořád opakují, aby flují do kolečka. Říkají palm, dlaň, ano, palm, dlaň. Ano. Přitom, kdyby se možná zamysleli nad tím, že v tom slově palm něco je, například třeba palm, může být, zní trošku jako palma, nebo palm. No, když mě k tomu dovedete, tak jo. Tak. Je to ale otázka jenom cviku v tom slovu něco najít. V okamžiku, kdy udělám 2, 3, 4 potrénování, tak jsem schopen to udělat. V tom slově zkrátka něco najdu, co mi něco připomíná. A to minimální připodobnění zvýší pravděpodobnost uložení do paměti. Když si představím například, že z té dlaně mi vyroste palma, což je obraz fantazijní, nesmyslný, absurdní, tak to zvyšuje pravděpodobnost uložení do paměti. Zkrátka, obrazy jsou mnohem silnější než slova. Přesto my na nějaké věci používáme pouze slova.